No, mám 3 pláty, prej. Jo, jsem tu. Já no, taky, ale můžu si... Můžu? Ne, prostě to... Teď mě zmizel. Já mám 3 pláty. Já to ukazovalo, že mám 3 jako nasazený na jednu, ne? To se neprokovnící, vole! Tak jo. Dobrý, tak to jsem vyhnul vypálně. No, tak bude určitě jeden, byly tady dva. Na dvě. Dobře, no. Nade mnou je. Já plantuju Claymoreu zrovna. Víš co? On je tam běhne. Víky to je ty nubko. Zdravím tavko opět. Byli jsme tak 4x za svou druzí, ale jinak by. Mě to baví, ale taky je to trošku staré. Tak jako 4x z toho jsme prohráli na zónu, skurva nebo. To. A jdu, s pistolkou. Down. Stay down. U mě. Help. Běžím. Já dostanu dozad! Vodkač! Pozor, vodkač. Yes. Jdu pryč. Začnu plátovat, ono to zrovna píkne. Já jsem dostal. Typek měl moc. Proč lezu? Nahoře. Tady někde. Jo, to je ten, vole, to je decoy. Bomb drone. Ne, bomb drone. Pokopko. Můžeš jenom můžem koupit? Můžeš, nevím, ale mám 2 armor boxy. Já nemám jo, vůbec. Prostě jeden dropí. Tady ty psi u dropu. Knock. Kde je ten armor box? Do dveří. Box se nemyším. Kde? Vodka, záda, tady spad. Jak? Po žebříku. Kolikrát jsem se za 5 centů, prosím se. Já tě resnu. Dropuju, počkej. Já jsem resoval. Žebřík. To je za hnusnej kvér, to nechci. Já skáču. Hodím vám to, Pete. Tady bych šel spíš. Jdu.
Někdo se dusí v zóně. Jo. Je to zalezlo, nechci. Ne. Nechci mi dolů, nechci mi dolů. Tak jdem. Jestli tam bude kle, zase bomba, vole, tak to prcám. Borec, borec. Pojď dolů, Myši. Crack, down. Musíme přes tu vodu. Borec další, tady padne. Šel nahoru. Dostávám zvenku, zvenku, zvenku. Vyhybej se, vyhybej se, vykryj se. Ne! Crack. Down. No. Oba dva. No. Ve vodě, ve vodě. Voda, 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 voda. Tam leží. Odkač. Dostal jsem. Dropo dolů? Můžeš, Míša, prosím. Já musím jít do zóny, rychle. Ne. Tam jsou tam lidi. Je u vás. Dead? Máš tam Míšu u tebe, ty tak. Ne. A plave další, schody. Crack. Píto, si děláš prdel, že začnu přebíjet. Kde další? Nevidím nikde. Jo, tady. Down? Na tom pinku je down. Hoďte mu tam něco. Zoraženám. My zase nebudeme mít žádný krytí. To málo. Tady. Behind. Záda. Down. No, strašně málo. Teď to je plápy. Přebíhá. Pod mostem. A tě nemáš nad sebou, Váďo. Tak mi to vyjdejte někde, prosím. Snažím se to čekovat. Jo, most. Další most. Dostal několik hitů, nebyl crack, ale... Hej, fakt nemáte někdo pláty, já nemám. Mám. Můžeš ti dropnout z mýho. Jo, ok. Zóna. Někdy před náma by měl víc, zůstáme se u sebe. Jo. Nepůjčujte to, magoři. Dostal jsem nazad. Tady. Tak, já jsem dostal laser. A nic to je. Down druhý. Jde ze zóny, jeden jde v zóně. Let's go. No. Hi YouTube. Já si myslím, vole. Krásný zakončení. Jak zakončení, jdeš ještě jednu. Dej tam chvíle. Dáme si pauzu. Dáme další. Ty vole, konečně. Kolika? 3,5 hodině. Ne,